Já vás zdravím, v dnešním videu vám ukážu japonský nožík na zeleninu a na menší práce v kuchyni. Je to ručně dělaný, ručně kovaný nožík. Velikost ideální. Je to fakt lehoučká kudla, se kterou se můžete ohánět v kuchyni dlouho, dlouho. Profil hodně tenkej. Jsou tady nahoře vidět stopy pokování. A je to vlastně uděláno jako klasický nože tohoto typu. To znamená měkký boky a střed. Střed tvrdý. Takže ten nůž může být tenoučkej, vybroušený do jedu. A přesto je odolný. Nezlomí se. Perfektně se ovládá. Perfektně se s ním dá krájet tenoučký plátky. Masakr. Pravdu. Práce s ním je hračka. Dejte se na ty tenoučký plátky. Masakr. Masakr. Pořídil jsem k tomu i kameny. Tisícovku, tři tisícovku, šesti tisícovku. Takže bude ideál na tom tenhle ten nožík obtahovat. Myslím si, že tohle je velikost pro ženskou ideální a pro chlapa něco většího, i když já mám právě na tu zeleninu rád tenhle ten malej. I na vykošťování dělal jsem si nějaký kuře, ovladatelnost je skvělá. Fakt jako na dlouhou práci v kuchyni to chce lehký obratný nožík a to přesně splňuje tenhle nůž, ten sklon, úžasný. A je to vlastně udělané tak, aby při práci na prkínku tady bylo místo na kulíky, na prsty. Takže super. Pak se můžete mrknout. Řeklo. Tak rajčátko. Fakt pecka. Bíral jsem nějakou pořádnou kudlu do kuchyně a tyhle ty japonské nožíky mě zarazily. Líbily se mi. Už jsem dřív kuchyňský nože měl, japonský, ale ne. Ručně dělám a tohle je fakt pecka. Nestojí ani moc peněz, ale zatím velká, velká spokojenost a nadšení, protože tady v šuplíku bylo asi 10 nožů a všechny jsem je vyházel a nahradil tímhle malým. A v dalším videu vidíte i většího brášku Santoku.